Pojďme na to. Pojďme na to. Ready? Všichni? Šup, šup. Poslední pokus. Dáme to. 3, 2, 1, teď. Mám. Dal jsem, Diro. Čítač. Dávám. Dal jsem. Dávám. Daj, daj, daj. Dal jsem. Beru Nikla. Dal jsem, Diro. Dobře. Dal jsem. Jaký? Dávám, dávám. Dal jsem. Další mám. Jdeme tančit. Dal jsem. Makabr. A pak zase znova. Teď si všimněte, jak se pěkně nastakuje ten haste buff. Taková nožička. On je to dobrá. No jo, už mám 28 hejstů. Beru Stavrose. Dualista je tam. Je tady štíta. Dám. Dal jsem. Diro. Sakra, promiň. Dal jsem. Regi. Ano, budu dávat. Dal jsem. Dám další. Beru Niklause. Mám. Dal jsem, Diro. Dám. Dal jsem. Štítař bude. Budu dávat. Další mám. Tam dám. Dávám. Dal jsem. Korně, já jsem dal taky, dal jsem taky. Regi teďka. Ano, dám ho. Dal jsem. A teďka potřebujeme teda týden. Když tak mám, jo? Mám v dispozici. Já když tak mám. Dávám, dávám. Dal jsem. Regi, můžeš? Mám volno. Jo, tak ho dej a budeš jenom to znovu. Budu dávat. Jo. Teď dám já znova. Pozor. Beru Freedu. Niklause. Aha, sorry. Kdo dává? Já mám jenom doma. Kubáku, můžeš? Máš. Dal jsem, Diro. Štítař. Dám, dal jsem. Regi. Ano, ano. Beru Niklause. Děkuju. Dám další. Bude tančení. Paráda. Fuj, akorát. Strašně pomalý damage, strašně pomalý damage. Nezvedneme Armina? Nebo je to tečka. Po tanci. Jo, jo. Už máme Ali by, zvedl bych Ali spíš. Aha, tak jestli já jsem hore? Já jsem žijem. Tak bych ti zavolal a pak zvedl.
Ako nie som proti. Beru si Niklauze, teda zostáva na mne Niklauze. Ja mám první. Dal jsem Didero. Berni Klauze. Dávám. Dal jsem. Regi. Ano. Chytáš. Budu dávat. Chytnul jsem. Beru Niklauze hned za 3 sekundy. Dal jsem Didero. Teď. Beru Freak. Dávám. Dal jsem. Teď beru ho. Dávám. Dal jsem. Beru další mám. Já dám. Jsem. Dobrý, já mám. Dido, máš teď? Ne, teď ne, dá Regi. Regi, dej. Přežili jsme to. Prvme na druhou polici. Regi, prosím. Nejdal mám jsem. Je. Já teď, jsem umřel. Teď dám já. Kurva, někdo by to vzal, teď prosím interrupt. Dám. Já dám. Dance. Paráda. Pak dám první zase, tady potom. Máte když tak ještě jeden kombastres potom. Můžete si někoho zvednout. Asi jo, Hilara. Pak zvednout Aze, prosím. Frida na modré. Já mám první. Dal jsem. To je jazyk. Je mrtvej, máte battle res. Ale vzadu. Prosím, ticho. Dido, můžeš? Můžu. Jo, dobrý. To dám ti jazyk. Dávám. Nejdem si na druhou, já to tam jdu. Regi. Ano. Ve středě budeme tady. Tam, kde je ta kupole. Dám. Další dám. Mám. Poslední jsem dal. Jako spek. Jsem mrtvej, nemůžu... Mám další. Vydrž tři vteřiny do dalšího combat dresu. DPSko potřebuji. Máte 10 sekund. 13, 12, 11. Mitigat, Hearthstone. Nemám nic. Dal jsem. Dám další. Dal jsem. Mám další. To tisíc poslední, 50 tisíc. 40, 30, 20, 10,
Je tam. To byl heroický boj. Pojď sem, rychle si to vylutuj. Než tam přijde ostatní. Ne. Vykradni si to. Tady se ukazovali, kde je elita gildy, jako to je jasný, no. Tak kdo si to vylutoval, samozřejmě.